zneužívané za různými nejrostodivnějšími politickými cíly. Takže předávám slovo Ivanovi. A děkuji vám, že jste dorazili do knihovny, děkuji vám, kteří se díváte přes obrazovku. Jak Zuzana říkala, reagujeme na aktuální situaci, zároveň to není téma lehké, takže já se budu snažit ukázat vám, jak může přemýšlet člověk, který, jak Zuzana říkala, se věnuje mnoho let, nejen ruské kultuře, ruskou mění, ale také právě otázce ruského imperialismu. A musím říct, že je to vlastně jedno z mých životních témat a že opravdu nemám radost z toho, že se něco, co jsem vždycky považoval za minulost a praxi minulosti a teorii jeho výzkumu, stalo v několika málo dech realitou, doslova, řekl bych, tak reálnou, až to už horší být nemůže. Zároveň ale si předestřít dvě věci. Jedna je, že v žádném případě proto nerezignuju na to, co by mělo z badatele dělat badatele. To znamená snaha dívat se na věci vždy z několika úhlů pohledu. A zároveň ani nerezignuju na to přiznat druhou realitu, a totiž byť se jako vědec cítím povolán tomu, abych se snažil hledat co nejpravděpodobnější scénáře pro chápání reality, ať už minulosti nebo současnosti, tak zároveň nemůžu rezignovat na to být člověkem a tím pádem do jisté míry angažovaným člověkem. A tím pádem ano, z mé přednášky bude cítit i angažovanost tak, jak je to podle mého legitimní v rámci vědeckého světa. Ten začátek vlastně už Zuzana, jak si popsala, my jsme v situaci, kdy aktuálně ruská armáda postupuje pomaleji, než se očekávalo, ale přece poměrně jistým tempem napříč východní Ukrajinou, a to, co je horší, je krom nějakého teoretického pohybu na mapě, že tady a teď konkrétně umírají nevinní lidé a že vlastně umírají vojáci, kteří nevždy se úplně rozhodli svobodně pro to, co dělají. Zkrátka, že tady máme sérii vlastně strašně nešťastných událostí, které jsou děsivé. Já když jsem přemýšlel, jak tu přednášku začít, tak jsem si říkal, že by možná mohla pomoct třeba tato ilustrace. Asi všichni známe Hvězdné války a všichni známe tu obrovskou sílu zla, která je stělesněná vlastně armádou postav, které nemají ani tvář. Jsou to vojáci, jejich jediná práce je bezmilostně zabíjet, a už vlastně od první edice Hvězdných válek až do těch úplně posledních dílů. Toto je jedna z ilustrací, jedno z těch posledních dílů, které vyšly před 3 lety. Říše, která je čistě imperiální a která útočí a vlastně ubližuje na všechny strany, jakoby ze své podstaty. Ta podstata je samozřejmě v té sáze Hvězdných válek postavená na jakémsi takovém, jak by řekl, abstraktním boji dobra proti zlu, ale věc, která je strašně silným motivem, je, že až na ty úplně prvotní díly, respektive na první díly chronologicky, se vlastně říše stává stělesněním zla. Tedy imperiální mocnost, galaktická pravda, ale která stělesňuje zlo. A já musím říct, že nakolik George Lucas je samozřejmě tvůrce science fiction, tak ta myšlenka, že by imperiální mocnosti nějak ze své podstaty často sklouzávaly ke zlu, je něco, co podle mého je dost zajímavé a stojí za reflexi, ne-li za aplikaci vlastně v případě, o kterém se bavíme. Druhá věc, která samozřejmě pro mě je hrozně důležitá, je, že celá ta Lucasova sága stojí na tom, že reprezentanti zla často prostě nemají tvář. Ať už se jedná o anonymní vojáky, o Darth Vadera nebo ostatní, v momentech, kdy vlastně tvoří zlo, tak jde o anonymní armádu bez tváře. A to si myslím, že je strašně zajímavé, protože propaganda, válečná propaganda, ať už imperiální nebo antiimperiální, často stojí na dehumanizaci toho, který útočí. A myslím, že to je téma, který si můžeme pamatovat a budeme se k němu vracet, možná hlavně v té druhé části přednášky. Dehumanizace a impérium jako dva klíčové nástroje, s kterým budeme dnes pracovat. Ta moje přednáška je delší než obvykle v tom smyslu, že mám mnohem víc bodů, ale zároveň snad nepřetáhnu o tolik ten čas, který zpravidla používám. Vidíte, že mám hned 7 bodů. Těch 7 bodů, které dle mého následují, těch 7 klíčových momentů v tvorbě, reflexi, racionalizaci a vlastně aplikaci ruského imperialismu. Ta první část Ivan, ne já, ale Ivan Hrozný, Ivan IV. Petr, ne Petr Vronský, ale Petr Veliký, Gruzie, premisy toho, jak se vytváří ruský imperialismus, potom se podíváme na Napoleona a na zrození ruského imperialismu, na Alexandra II., jeho nástupce, a na to, jak
ruský imperialismus roste a získává na síle. Tím dalším momentem bude až vlastně druhá světová válka, Hitler, Stalin a krev osvoboditelů jako záruka imperialismu. To je pro nás ve střední Evropě zrovna klíčový tématem. Velice krátce se dotkneme katastrof z roku 56 v Budapešti, v Praze nebo v Afghánistánu a důsledku imperialismu a pak se dostaneme k Vladimíru Putinovi a zamyslíme se velmi krátce nad tím, co se děje tady a teď, nebo v posledních 15 letech spíše. A ten poslední název, jak vidíte, je napsán rusky. Za nášu i vašu svobodu. Tedy za naší a vaší svobodu. A to je téma, kterým bych chtěl vlastně celou přednášku uzavřít. Jenom chci dodat, že ta přednáška dneska bude více historická než umělecko-historická, ale uvidíte také, že témata, která jsou klíčová pro naše centrum výzkumné, jako je historiografie a jako je otázka Byzance, budou vlastně tím pojícím prvkem celého toho mého dnešního povídání. Takže můžeme jít hned na tu první část, která je vlastně strašně stručná a přece zásadní. Pojďme se bavit o premisách ruského imperialismu. Ruská říše je dost neuvěřitelný konglomerát. A kdyby se dívali na historické mapy, nedávno mě ukazoval kolega Macháček, toho, co se odehrává na teritoriu aktuální Ruska, Ukrajiny a dalších států, za posledních 800 let potom budete vidět obrovské změny. Od prvotních států, jako je Kijevská Rus, přes Zlatou hordu, mongolskou Zlatou hordu, která ovládá celé teritorium ve 14. století a po obrovské vlastně teritoriální změny. Tedy jedná se o moment a místo mezi Evropou a Asií, kde se lidé neustále pohybují a kde se mění i říše. Ono je to do jisté míry dané i geografickou situací. Mnohem hůř se chrání úplná rovina. Když máte rozběhnuté koně, tak se často zastaví až o hodně dál. Dá se tedy říct, že po dlouhá staletí to, co se odehrávalo na tomto teritoriu, bylo střídání víceméně velkých států s občasnými velkými říšemi, jako byla ta Zlaté hordy, které ale přicházely a odcházely poměrně dynamicky. A takým zlomovým bodem je opravdu posílení států, který se nachází mezi kolem Moskvy, Novgorodu a tedy v teritorii zhruba dnešního Ruska. Jednou z klíčovou postav, která je vlastně spojená se stabilizací situace, je právě Ivan, můj jmenovník, který je ale čtvrtý toho jména a hrozný, který vidíte, vládne v druhé polovině 16. století. Co je ale důležité připomenout, a to připomíná zobrazení Konstantinopole, Cařhradu, je fakt, že tento muž jako první získává titul car, tedy císař v tom vlastně východním výslovnosti nebo terminologii. A ta jeho identita carská, tedy císařská, je potvrzena nikým jiným než konstantinopolským patriarchou. Připomínám, že Konstantinopol přestala být hlavním městem říše o víc než 100 let dřív, v roce 1453. A najednou máme muže, který si znovu může říkat východní císař. Pravda, v Byzanci se říkalo Basileios a teď mluvíme o carovi, ale i přesto termín, slovo má často moc začít hýbat dějinami. Tedy minimálně od konce, od poloviny, od roku 1547, 16. století, je tedy tam nahoře, v okolí dnešního Kyjeva, v okolí dnešní Moskvy, a i tehdejší Moskvy, stát, který minimálně v názvech svých vladařů má imperiální ambice. Druhá postava, kterou bych chtěl zmínit taktéž úplně strašně rychle, je postava Petra I. Velikého. Vidíte Petra, který tady koná své legendární stříhání fousů ruských bojerů. Přičemž chce, aby se Rusko stalo osvícenou západní mocností. To nic ale nemění na tom, že pro Petra osvícenost západní také spojená s tím, že sám sebe začíná nazývat císařem a tentokrát po západním vzoru. No a jeho císařské ambice jsou potom krásně, když se podíváme na způsob, kterým se Rusko pomalu, ale jistě rozpíná právě během vlády Petra Velikého. To, co je třeba říct, že podobná, řekněme, agresivní mezinárodní politika, ta imperiální snaha rozšiřovat svůj stát není něco, co v té době patří pouze Rusku. Mnoho víceméně velkých států spolu válčí v Evropě a nejen a hranice se poměrně pružně hýbají mezi těmito mocnostmi. Co je ale z mého pohledu zajímavé, je přesunout se o pár
desetiletí nebo o 100 let později a dostat se k jednomu bodu, který je ikonický, podle mého, když se zamyslíme nad stavbou ruské imperiální identity. Mám na mysli události, které se odehrávají v roce 1801, kdy se Gruzie stává součástí Ruska. Proč je to důležitý moment? Protože když se Gruzie jako autonomní stát Kartlika Chveli, který má za sebou tisíciletou tradici, stává součástí Ruska, tak se děje na straně jedné, protože tento malý křesťanský stát Jižního Kavkazu je ohrožen ze všech stran, bychom mohli říct, agresivními sousedy. Na straně druhé jde však o to, že ruská velmoc a v manifestu, který tehdejší ruský car císař dává vyvěsit, je to krásně viditelné, se jakoby má stát součástí Ruska z náboženských důvodů. Tedy ta oficiální verze není, teď bude Gruzie součástí ruské říše, protože musí, nebo protože bude vojensky okupovat. Ale je tam jednoznačně řečeno, že Gruzie bude zpět přijata do lůna pravoslavného světa skrze ruské císařství. Ten manifest, který vidíte, jak si ukazuje, že pravoslaví je tím identitním pojícím prvkem. Je pravdou, že gruzínský pravoslavný rítus skutečně patří chalcedonským církvím, stejně jako ten ruský. Na druhou stranu je asi velmi odvážné tvrdit, že jde o to samé náboženství ve všech aspektech. A také je pravdou, že realita, která se odehraje od roku 1801, tedy od anexe Ruska, tak Gruzie Ruskem, pardon, od anexe, která mimochodem bude doprovázena i vojenskou okupací, je podstatně jiná, než jak to prezentuje tento text z roku 1801. Ve skutečnosti totiž půjde o to, aby se Gruzie skutečně stala součástí Ruska. A to je krásně vidět přímo na, řekněme, teologicko-náboženské úrovni, kdy ruská liturgie bude progresivně nahrazovat tu gruzínskou, kdy výchova gruzínského kléru bude probíhat v ruštině a kdy se dokonce ruština stane oficiálním jazykem Gruzie. Jenom dodávám, že ve chvíli ruské anexe hovoří rusky asi 5% populace. To znamená, že jde o poměrně násilnou rusifikaci, která teda nutno dodat také nebude tak úspěšná, protože zvlášť v horských údolích to Gruzini s ruštinou nikdy nebudou mít zase tak pozitivní, a to ani po 100 letech součástí ruské monarchie. Oč mi jde? Jde mi o to, že v tomto případě se říše rozpíná a používá k tomu alibi. Argument, který není pravdivý. Ne, nejde o to samé křesťanství a ne, Gruzie se nevrací do lůna pravoslavného světa. O to víc, že Gruzie nikdy nebyla například součástí byzantského světa, jak to naopak dává vytušit ruská monarchie. V následujících letech se bude pracovat na tom, aby se dokázalo, že gruzínská kultura vlastně nikdy nebyla autonomní. Že všechno, co v gruzínské kultuře mělo váhu, bylo součástí byzantské říše a tedy přirozeně i součástí ruské říše, která se začíná vnímat jako nástupce Byzance. Ta myšlenka byla už zakotvena v 16. století. Ale až v století 19. se z myšlenky začíná stávat něco mnohem jasnějšího. Rusko je mocnost, svoji autoritu těží z toho, že je posvěcená od Boha, patriarcha nám předal svěcení, a Rusko je součástí světa, které má ovládat jako následovník římské, byzantské říše a náboženský faktor, tedy pravoslaví, je jedním z argumentů, proč ostatní malé státy mají patřit do lůna této říše. Jenom dodávám, že v roce 1828 se stane součástí ruského impéria také Arménie. Arménie, která stojí u ruský protektorát, protože je opravdu v koncích, co se týče snahy přežít mezi Tureckem a Perskou říší. Ale to, co se odehraje, bude velkým šokem, protože arménská autokefální církev naopak nepatří od 5. století do té rodiny pravoslavných církví. A to, jakým způsobem bude probíhat rusifikace a kontrola arménské církve Ruskem, bude opravdový šok pro arménskou autokefální církev. Tedy Rusko se pomalu, ale jistě začíná vnímat jako nástupce Byzance a začíná se projevovat čím dál tím víc jako imperiální mocnost. Zlomem v tomto vnímání bude překvapivě, nebo zas ne tak překvapivě, něco, co přichází zvenku. Mám na mysli invazi
Napoleona Bonaparte a francouzských vojsk do Ruska. Mimochodem, a to si myslím, že není nedůležitá věc, když si uvědomíte, jak se francouzská invaze odehrává, a nebudem tady vstupovat do detailů, to, co je pro mě strašně zásadní, je třeba uvědomit si to, co jsem říkal o té placaté zemi. Od Karpat až po Moskvu a reálně až po Ural není žádná hranice. Tedy francouzské vojsko postupuje extrémně rychle a dostane se až do Moskvy, kterou Rusové vyklidí a Moskva bude obsazena. Pro ty z vás, kteří ty události neznají dobře, doporučuji přečíst si Vojnu a mír od Lva Nikolajeviče Tolstého, který krásně popisuje, co se stane s francouzskou armádou, jakmile vstoupí do Moskvy. Ale to je jiný příběh. To, co je pro nás klíčové, je, že příchod Napoleona a okupace Ruska se stane manifestem agrese z vnějšího světa, ze západní Evropy a také momentem, kdy si Rusko začne klát otázku, kdo jsme my, jaká je naše role a jak můžeme vzdorovat tomu, co se odehrává. Ta otázka vůbec není banální, protože Petr Veliký, jak jsem vám říkal, stříhá plnovousy a říká Rusům, pojďme se chovat jako na západě. Ideál západní kultury, francouzské, pruské, je moment, který pojí ruskou aristokracii 18. a počátku 19. století. A najednou přichází šok. Ta vysoká francouzská kultura, které vzhlížíme, se stává okupantem. Reakce potom bude opravdu silná reflexe nad tím, kdo je Rusko. A mimochodem válka, která bude následovat a vyvrcholí vyhnání Francouzům z Ruska, je považována za jeden z pilířů, který staví Rusko a bude se nazývat velkou národní válkou, tedy válka, která má spojit celý ruský národ. Není náhodou, že po vítězství nad Napoleonem císař nebo car Alexandr I. se rozhoduje vystavit chrám, který má oslavovat toto vítězství. Jedná se o chrám Krista Spasitele v Moskvě, který podle prvního plánu Alexandra Wittberka z roku 1817, tedy pouhé 2 roky po porážce Napoleona, má vypadat takto. Jedná se o chrám, který je přímo inspirován například pařížským Panteonem, což je docela paradoxní. Porazili jsme Francouze a stavíme si chrám na vítězství, který má připomínat pařížský Panteon. Tento návrh se však nikdy nezrealizuje. A když v roce 1825 nastoupí na trůn následovník Alexandra, Mikuláš I., všechno bude jinak. Model, který bude realizován, pochází z dílny Konstantina Tona. A v roce 1832 vzniká, nebo začíná vznikat tato stavba, stáva chrámu Krista Spasitele. Na první pohled vidíte, že se jedná o dvě naprosto ontologicky jiné budovy. Ta neoklasicistní prvotní verze je zde nahrazena chrámem, který by pro nás, můžeme říct, vypadal typicky rusky. Co je zajímavé, je, že v dobovém diskurzu nezaznívá pouze Rusko, ale mluvíme také o chrámu Boží moudrosti v Cařihradu v Konstantinopoli a o obecně kořenech v byzantské státnosti. Ten, kdo zná chrám Boží moudrosti, se asi se mnou zhodne, že ty dvě stavby si skutečně moc podobné nejsou. Snad až na výjimku toho, že nad hlavní lodí se nachází větší kupole a nad tím, že půdorys je více méně centrální, byť dobře víme, že Hagia Sofia je bazilika s kupolí a že naopak chrám Krista Spasitele je krásná centrála ve tvaru kříže. Co je ale mnohem zajímavější, je, že diskurs, který je produkován, je, že chrám na oslavu vítězství nad Francouzi má být jako Hagia Sofia a tedy navazovat na císařskou hodnotu Cařihradského dvora. Druhý aspekt, který třeba připomenout, je fakt, že ve skutečnosti inspirací Konstantina Tona byly bezesporu středověké stavby moskevského Ruska. A dokonce i stavby ze začátku takzvané renesance, jako například Archangelský sabor, který, jak vidíte, vzniká na začátku 16. století. Mimochodem, tuto stavbu tvořili italští architekti. A podobnost je poměrně evidentní. Co to znamená? Neznamená to chybu. Neznamená to, že by diskurs se jaksi mýlil, ale naopak to ukazuje poměrně zásadní moment. Jestliže o stavbě, která je evidentně neoruská a navazuje na ruský středověk, tvrdíme, že je ve skutečnosti neobyzantská, no tak tím implicitně říkáme, že středověké Rusko a Byzanc jsou víceméně to samé.
A to je mimochodem téma, které se potáhne po další desetiletí. Muž, který stojí za tímto konceptem, není ale architekt Thon, ten je spíš ta exekutivní síla. Tím mužem je Mikuláš I. Jedna z těch postav, která v ruských dějinách není vnímána úplně pozitivně. V Rusku se vždycky říká, že jeden hodný a zlý car, tak tohle by měl být ten zlý car. Za prvé je to člověk, který proslul tím, že založil takzvanou třetí sekci, což v polovině 19. století nebo před polovinou 19. století je dávný předchůdce NKVD, KGB a všech ostatních ruských špionážních struktur. Zároveň je to velký ctitel tvrdého Německa, jak ho vnímá, nebo Pruska, ale také je to muž, který přemýšlí nad tím, jak definovat Rusko. A co je zajímavé, je, že chrám Krista Spasitele, který vidíte, se setkává s velkým odporem ze strany umělců, architektů, kteří ho považují za vyloženě ohýzdný. Dokonce se setkáváme s tvrdou kritikou tvorby, která je považována za byzantskou nebo neobyzantskou nebo neoruskou. Ale pro císaře jde naopak o zásadní způsob, jak vyjadřovat svoji kulturu. Ve spojení s tímto mužem, se Sergejem Uvarovem, potom vzniká klíčová struktura, na které má stát následující Rusko. Tři slova: ortodoxie, autokracie a národ nebo národnost. Nebo nacionalita, to je těžký překlad, ale řekněme, národnost by mohla odpovídat. Tedy spojení tří prvků, které mají odpovídat tomu, co je Rusko. Ortodoxie bude znamenat tradici a vyloženě pomazání ze zhora, pomazání autokrata, který má být ten, který vládne. A národnost má slučovat vlastně dost protichůdné tendence mezinárodní říše se silnou ruskou identitou. Mimochodem, 19. století, století, kdy v několika vlnách probíhá poměrně silná rusifikace neruských regionů. Tedy říše je multikulturní, ale ruský element musí dominovat. Vidíte, že jsou to témata, která nejsou tak vzdálená tomu, o čem se bavíme dnes. Mimochodem, Mikuláš I. se rozhoduje, že ten ohyzdní styl, který jsme před chvilkou viděli, tedy alespoň podle soudobých kritiků, se stane tím oficiálním národním stylem. A ten samozřejmě bude různě skloňován, ale mezi neobyzantským a neoruským stylem začne vznikat celá série staveb, která bude reprezentovat to, co je carská říše. Pravoslavná, zakořeněná ve středověku, která svou legitimitu získává v pravoslaví a v byzantské kultuře. Mimochodem, byzantská kultura je potom nástrojem, skrze který je možné vést imperiální politiku, a to je krásně vidět například na situaci vlády Alexandra II. A jeho nástupců. Tedy na dobu, kdy ruský imperialismus teoreticky a prakticky roste. Alexander II. Mimochodem je zajímavá postava. Na straně jedné jde o muže, který zrušil v Rusku nevolnictví, což je považováno za spíše pozitivní kapitolu ruských dějin, ale zároveň také člověk, a je to krásně na té mapě, který stojí za poměrně jasnou expanzivní politikou Ruska, jak směrem k Evropě, pobaltské státy, tak směrem k Asii. Vidíte, že všechno, co přidal Alexandr k říši, je vyznačeno růžově, tedy velký dobyvatel. A v jeho případě se Byzant stává obrovským nástrojem pro prosazování vnitřní i vnější politiky. Možná nejtakovým větším příkladem je určitě příklad rusko-turecké války z konce 70. let 19. století. To je válka strašlivá, kdy vlastně Turecko a Rusko se utkávají kvůli otázkám, které se netýkají přímo říše samotné, ale pozice například Bulharů v rámci Otomanské říše. Car se totiž korunuje za zastánce všech pravoslavných, protože on je přece tím křesťanským carem, on je přece tím mužem, který jaksi by měl vládnout světu z pozice byzantského bazileja. A už soudová propaganda, kterou dnes známe z novin, opravdu v 70. letech začíná ukazovat, jak Rusko samo sebe prezentuje jako druhou Byzanc, jako přímého nástupce, který proto má právo nejen zasahovat na Balkánu, ale také má jasně danou ambici. Ovládnout Istanbul, ovládnout Cargrad a tím pádem se vrátit tam, kam patří, tedy alespoň podle soudobé propagandy. Není také náhodou, že právě v poslední čtvrtině
19. století je poprvé vydávána tiskem, vydáván tiskem dopis smícha Filofieje, který definuje Moskvu jako třetí Řím. První byl Řím, druhý byla Konstantinopol a třetím Římem je Moskva. Ty předchozí padly a teď má ten hlavní moskevský Řím povstat a spojit všechny pravoslavný svět. Mimochodem pro nás, historiky umění a badatele obecně, není nezajímavé, že v té době se tento muž, Nikodým Pavlovič Kandakov, začíná zajímat v rámci ruské vědy o byzantské umění. To je jeho zlomová kniha, která překvapivě vychází v roce 1876, tedy pár měsíců před začátky války, která se jmenuje Dějiny byzantského umění, vychází především z miniatur rukopisů. Co je u Kondakova zajímavé, je, že stejně jako ta předchozí generace neměla ráda Tonův chrám Krista Spasitele, on považuje byzantské umění za vyloženě ošklivé. A ve svých pamětech píše, umění to bylo hrozné, ale musel jsem ho studovat, protože to byla moje patriotická povinnost. Tedy on jako patriot studuje něco, co se mu nelíbí, protože hold musíme. A mimochodem v jeho pamětech také nacházíme strašně vtipné momenty, kdy vlastně mu lidé ukazují neobyzantské umění a moc si dává jakoby ruce do vlasu a říká, pane boží, je to hrozný, a sám má doma krásné romantické krajinky, ale z pohledu národa je dobré studovat Byzanc. Co je zajímavé, je, že myšlenka Byzance a Ruska se pojí nejen na úrovni vědy nebo mediální propagandy, ale také na úrovni monumentální architektury. Jakmile Rusko dobíjí nějaké teritorium, nebo ho stabilizuje ve své říši, a nebo naopak, jakmile Rusko získává jakýsi vasalský stát, potom je ta věc monumentálně jaksi vyjádřena. A to stavbou chrámu v neobyzantském stylu, často zasvěcenému Alexandru Nevskému, tedy legendárnímu ruskému knížeti. Tady máme dva příklady. Chrám v Tbilisi, který, jak vidíte, vzniká vlastně od 70. let, byť je dostaven až v roce 97, který oslavuje vítězství Ruska na Kavkazu, a tedy nejen Arménie a Gruzie, ale vlastně celý problém kavkazských horalů, kteří jsou definitivně poraženi, a proto vzniká tento neobyzantský chrám, aby bylo jasné, že jsme zpátky součástí říše. Ale velmi podobné formální rysy má i katedrála Alexandra Nevského v bulharské Sofii. Bulharská Sofie samozřejmě nepatří do ruského impéria, ale vztah mezi bulharskou Sofií a bulharskou říší a Ruskem je samozřejmě velmi silný, mimochodem, do našich dnů. Zajímavý je ale jiný příklad. A tím je také katedrála Alexandra Nevského, která vzniká mezi lety 1894 až 1912 ve Varšavě. A vidíte, že tato katedrála není až tolik v neobyzantském, jako v neoruském stylu. A má poraženým Polákům, kteří se snažili vzbouřit, ukázat, kdo je tady pánem. Tedy ruská středověká imperiální mocnost. Tedy věda, propaganda a architektura synergicky ukazují poraženým, že epicentrem světa má být Moskva a Moskva má svou autoritu založenou na své náboženské tradici pravoslavného státu a zároveň na kontinuitě s Byzantskou říší. Ještě jednou se vrátíme, a to je naposledy, ke Kondakovovi, který tedy jinak patří k mým osobním obsesím, a to sérii publikací, které Kondakov vydává a které se věnují místům, jako je Gruzie, Arménie, Krym nebo Kyjev. Diskurs Kondakovův je úplně koherentní pro všechny tyto čtyři místa. Jedná se o provinční místa závislé na Byzanci po celou dobu existence v případě Gruzie a Arménie od 6. a 7. století. A to, co je činí svobodnými, je eventuálně v případě Kyjeva ruský národní duch. Tedy periferie, kterou ruský národní duch posiluje. Vidíte, že se tady vědec dostává na velmi tenký led. A mimochodem musím říct, že evidentně nesprávný. Mluvit o arménské a gruzínské architektuře 6. a 7. století jako něčem, co je závislé na Byzanci, není možné. Tvarosloví, materiály, dynamika jsou zásadně jiné. Ale tady krásně vidíme, jaká je role politického prostředí a přemýšlení o vědě.
Poslední etapou v této dlouhé kapitole je potom určitě nešťastná postava Mikuláše II. Víte, že jde o tragickou postavu, která zahynula s celou svou rodinou, včetně dětí, v roce 1917. Ale tento diptych nám má připomínat něco jiného. Když mluvíme o první světové válce, přátelé, tak často slýcháváme mluvit o národních sporech. V jiných kruzích, k kterým tedy patřím já, se dá mluvit také o buržoázní válce, v tom smyslu, že kapitál, ten velký, během války se snaží získat kontrolu nad tehdy ještě monarchickými státy. A válka se stává jedním z největších kšeftů v dějinách. Miliony mrtvých v zákopech, ale továrny chrlí zbraně a tím pádem i skutečné zisky, které mimochodem oslabují, destabilizují státy. Ale je několik aspektů v tom celém šílenství první světové války, které nebývá zmiňováno tak často. A podle mého se jedná například o ruské imperiální ambice. Protože jedním z důležitých momentů, který motivuje Mikuláše II. Pro válku, je dobytí Konstantinopole a znovu získání Byzantské říše. Ještě v roce 1916 píše Mikuláš II., je to jasné, naším jediným cílem je dobytí Konstantinopole a obnovení říše. A mimochodem, všichni souhlasí. Tedy Francouzi a Angličani souhlasí s Mikulášem II. Ano, Rusové budou mít Cargrad a přístup ke Středozemnímu moři. Tedy, kdyby nevypukla revoluce, tak je možné, že dneska by Istanbul nesl název Cargrad. To, co je pro mě ale klíčové, je, že tato druhá polovina 19. století jak si potvrzuje jednoznačně ruské imperiální ambice. Co je ale také zajímavé, je, že tohleto všechno, co vám vyprávím, jakoby zahaleno takovým mírně romantickým hávem, že? Byzanc, tradice, kontinuita. To, co už není vidět, protože to od nás dost vzdálené na to, aby kromě několika specialistů jsme se nesetkávali s tím humusem, je šílené násilí, brutalita, krev, armády, které pochodují. Tisíce mrtvých a v případě války potom té první světové miliony. Imperiální ambice Ruska stojí obrovskou cenu na životech. No a tento motiv se zásadně promítne do lech nasledující. Je třeba říct, že jestliže Sovětský svaz hned po svém vzniku ztratil část z teritorií původního carského Ruska, například Finsko, pak jeho imperiální politika po prvotním momentu reflexe začíná pomalinku získávat na síle, ale rozhodujícím momentem bude bezesporu druhá světová válka. A prosím vás, druhá světová válka je klíčová především v tom, aby legitimizovala v očích sovětské veřejnosti a následně té ruské imperiální ambice jejich státu. My bychom mohli začít příběh Ruska a druhé světové války vyprávět třeba takto. Setkáním Ribbentropa a Molotova a jejich pakt o vzájemném neútočení. Také ale všichni víme, že v červnu 1941 bylo všechno jinak. A že německá Wehrmacht, po tom, co obsadila Polsko, plynule zaútočila na Sovětský svaz. Akce s krycím názvem Barbarossa probíhala významně jinak, než jak probíhá dnes ta tragická válka na Ukrajině. Tedy jednalo se o skutečný blitzkrieg a během několika málo dnů německá vojska a jejich pancéřové divize prorazili celou frontu a postupovali na všechny hlavní centra sovětského Ruska. Tedy Kyjev, který byl velmi záhy obsazen, Moskva, Leningrad a na jihu směrem ke Stalingradu. To, co bude následovat, je možná nejkrvavější střet z druhé světové války. Střet, který potrvá vlastně až do skoru konce války samotné a který na ruské straně bude stát 37 milionů lidských životů. Stalin, jak dnes víme z pramenů, vůbec nevěřil, že by Hitler mohl zaútočit. A dokonce, když všechny rozvědkové informace říkaly, ano, tady bude válka, tak byl Stalin v klidu. Existují legendy o tom, jak hned po začátku války se Stalin opil a ležel někde na zemi, zatímco Rusko se potácelo v nesnázích, ale o tom se dnes bavit nebudeme. Co je evidentní, je, že to, co následuje, je katastrofální kapitola v ruských dějinách, nebo v sovětských dějinách. A to nejenom kvůli obětem, které padají
přímo válce, ale také proto, že Ukrajina se stane místem brutálních střetů a také děsivých etnických čistek. V režii SS a gestapa, ale nejenom. Je to strašně temný moment v dějinách lidstva, kdy celé vesnice jsou vyhobeny jedním nebo druhým etnikem. Všechno se ale zdá se láme v bitvě u Stalingradu a po vlastně beznadějné bitvě, která stojí životy neuvěřitelného množství lidí, se rozjíždí sovětská reakce. Jenom chci dodat, a všichni to tušíme, že způsob, který Stalin vedl válku, opravdu nebral v potaz lidské životy. A teď nemluvím jenom o speciálních oddílech NKVD, kteří měli střílet do zad ty, kteří by eventuálně chtěli utíkat. A často to dělali. To znamená, když Němci prorazili frontu, tak ruští vojáci, když ustupovali, se mohli setkat pouze s kulomety specialistů z NKVD. Ale samozřejmě o tom, že Stalin opravdu neželel ruských životů. A tím pádem v kolektivní paměti Ruska je druhá světová válka tak velké kolektivní trauma, že ho vlastně ani nemůžeme popsat. Za našu velikou rodinu, za naši velkou vlast je jeden z propagandistických plakátů, který se snaží Rusy motivovat k tomu, aby začali bojovat. Evidentně se to ale v prvních měsících války nedaří. Rusové ustupují a mají naprosto zničenou morálku, což mimochodem může vysvětlit třeba tím, jak neblahý vztah mají k Sovětskému svazu, k jeho děsivým pronásledování. Připomínám, že nejbrutálnější vlna stalinských persekucí byla v roce 1937, tedy o 4 roky dříve. Každý si pamatoval, co vlastně to stalinské Rusko je. Brutalita agresorů ale evidentně něco probouzí a Stalin, který mimochodem, jak dobře víme, vystudoval v Tbilisi pravoslavný seminář, to znamená kovaný v věcech náboženských, reaguje hned na několika úrovní. Probouzí nacionalismy všech ruských států, tedy všech států Sovětského impéria, potlačuje tu částečnou jednotu ve prospěch jednotlivých národů, které se mají vzepřít německé agresi, a zároveň legalizuje po mnoha letech pronásledování pravoslaví. Legendy se vypráví o tom, jak ikona Matky Boží Vladimírské létá nad Moskvou, aby ji chránila tak, jako kdysi chránila procesí ikon městské hradby Konstantinopole nebo třeba Brna, Madonna svatotomská při obléhání Švédů. Co je však evidentní, je, že pravoslavná církev vstupuje do služeb státu, aby ho chránila před německou agresí. A že pomalu, ale jistě se Josif Vasilievič Stalin vrací k těm třem klíčovým termínům, které jsme znali z 19. století. Ortodoxie, autokracie a národnost. Stalin vyloženě navazuje na tradici a je si toho plně vědom. Následující léta ukáží, o jak dramatické události se jednalo. Ale to, co je pro nás v této chvíli klíčové, je, že ruská armáda nejenom, že vytlačí německou Wehrmacht ze svého teritoria, ale půjde i dál. A pro nás samozřejmě ve střední Evropě je klíčové, že například půjde směrem na Prahu a že ruská armáda, což je vlastně znázorněné na této ikonické fotce na Reichstatu, dobije Berlín. Tedy sovětská armáda dobíjí polovinu Evropy a to vede události, která je neméně důležitá, odehrává se v Jaltě. Jsme vlastně ještě před koncem války, ale je vše jasné. Evropa se rozdělí mezi ruský a anglo-americko-spojenecký svět. Vznikne z toho to, čemu se bude říkat železná opona, ale za mě je strašně důležité si připomenout jednu klíčovou věc, a to je, že na Jaltské konferenci nebyl Stalin sám. Byli tam Churchill a Roosevelt. A tito tři mužové se domluvili, jak bude Evropa rozdělena. Jedním z momentů a bodů, které dávají sílu a legitimitu Stalinovi, je, kolik lidských životů Rusové obětovali. A mimochodem, diskurs o tom, že svojí krví Rusko vykoupilo osvobozené země, se v ruské veřejnosti ozývá do našich dnů. To znamená, že se jedná o téma, které nějakým způsobem dává legitimitu rozpínání ruské říše.
která se tedy rozšiřuje výrazně za hranice Sovětského svazu a okupuje všechny země tehdejší východní Evropy, nebo střední Evropy a tehdejší východní Evropy. Co je zajímavé, je, že i tato nová expanze bude vidět v architektuře. Možná tím nejviditelnějším prvkem jsou takzvané vysadky, tedy vysoké domy, které dominují Moskvě. Moskvě si mi říká sedm sester, které se najednou začínou ukazovat městě, jako je Praha nebo Varšava. To znamená, že i v tomto případě imperiální architektura Ruska se stává ukazatelem toho, kam až říše sahá. A jenom chci dodat, že ty ruské mrakodrapy, mimochodem, musím se přiznat, že to jsou to stavby, které mě nenechávají esteticky úplně chladným, mají jednoznačně imperiální duch. Všechny dekorativní detaily jsou přebírané tentokrát ne z byzantského, ale z římského slovníku, byť samozřejmě je to protažené do výšky a soupeří to jednoznačně s americkými mrakodrapy. To, že v Československu a Polsku se staví podobné stavby, je za mě implicitní důkaz toho, že krví vykoupené země se stávají součástí impéria. A jak dobře víme, pakliže se to někomu nelíbí, ten někdo na to rychle doplatí. Kdo na to doplácí, asi tušíme. V roce 1956 jde o Maďarsko, které se snaží o to jít vlastní cestou a ta cesta bude potlačena v krvi. V srpnu 1968 reaguje ruská sovětská armáda, ale celá Varšavská smlouva na snahu Československa odpoutat se, alespoň částečně, od diktátu Moskvy taktéž silou. Pravda méně krvavou než v roce 1956, ale z hlediska morálního o nic méně brutální. To zlomení, které se tenkrát odehraje v československé společnosti, bude podle mého mít následky naprosto nedozírné. Co je ale zajímavé, a to je jenom malý příklad, že imperiální ruská politika se už nebude omezovat, nebo znova nebude omezovat, pouze na země, s kterými přímo sousedí, nebo které by chtěla obsadit. Zářným příkladem, jedním z nejkrvavějších a nejtragičtějších druhé pol 20. století je bezesporu snaha neokupovat oficiálně, ale přivést demokratický komunismus do Afghánistánu. Strašlivá afgánská válka, která mimochodem bude jedním z důvodů kolapsu ruského impéria, je možné považovat také za významný imperiální projekt. Sovětský svaz se v reakci na agresi Německa spojil kolem svých tradičních hodnot a dobil vojensky, dá se říct, neuvěřitelné části Evropy. V následujících letech potom se sovětské impérium bude dál rozpínat a intervence jako ta v Afghánistánu, která je oficiálně velká, budou doprovázeny malými neviditelnými momenty, které potáhnou dál. Co je prosím vás podle mého hrozně důležité si uvědomovat, je, že po celou dobu trvání Sovětského impéria budeme stát před minimálně stejným paradoxem, ne-li větším než doby carského Ruska. Tedy diskurs na straně jedné a realita na straně druhé. Diskurs bude demokracie a socialismus, kterými roznášíme a civilizujeme tím svět. A realita bude podle mého tradiční, násilná imperiální politika. Tedy my si bereme, co chceme a budeme se rozpínat tak daleko, dokud to půjde. Jenom také připomínám, že tato imperiální politika Ruska není izolovaným fenoménem, protože Rusko soutěží s jinou imperiální mocností, kterou jsou Spojené státy. Tedy Afghánistán a Vietnam. V obou případech je nějaký diskurs a v obou případech je strašlivá, krvavá realita. Jednozřejmě v roce 1991 toto soupeření končí, protože se Sovětský svaz rozpadá. Jak už v roce 1978 předpověděla Elenka Jadonkos, ten rozpad bude založený na nacionalismech, které vyloženě povedou k výbuchu ruské impérium. A po dalších 10 let, jako kdyby utichla ruská snaha o expanzi. Mimochodem, Michail Hellerin, z nejvyšších historiků věnující se Rusku ve 20. století, mluví vždy o dobách, kdy Rusko přemýšlí a Rusko útočí. Alespoň tak zhrnuje posledních 200 let ruský dějin. Tedy po reflexi přichází na scénu
tento muž Vladimír Putin a s ním se vrací imperiální ambice. Je třeba podotknout, že prvním takovým náznakem toho, že z rozpadu Sovětského svazu vznikne něco, co bude mít ambice navazovat na ruskou imperiální tradici, je přestavba již zmiňovaného chrámu Krista Spasitele. Ten byl zničen za vlády Stalina, nahrazen bazénem, největším bazénem na světě, ale původně tam měla stát obrovská hala pro setkávání komunistů všech světa, pro mezinárodní internacionálu. Tedy již v 95. roce vzniká tato stavba, která v tu chvíli vnímaná velmi, velmi kontroverzně, protože je placena z peněz oligarchů a asi mafiánů. A mimochodem v podzemí se nachází lecos a ne jenom nábožensky sloužící místnosti. Ale jedná se o zárodek něčeho, co se naopak začne prohlubovat až v době, kdy se Putin v 99. roce chopí moci. Víte o čečenských válkách, to je brutální imperialismus, ale uvnitř hranic říše. A potom přichází epizody, které jsou vlastně nedávná minulost. V roce 2008 Rusko vstupuje do válečného střetu s Gruzií a okupuje část gruzínského teritoria, byť oficiálně jde samozřejmě o autonomní republiku. Již v roce 1991 tam byl ten konflikt s Abcházií, ale to bylo ještě doznívání Sovětského svazu a Osetie naopak je čistá ruská okupace. A stejně tak v roce 2014 anexe Krymu patří do této kategorie. Tedy pojďme rozšiřovat ruskou říši až tam, kam bychom si přáli, tedy do hranic původního carského impéria. No a to, co se odehrá v těchto dnech, tedy útok na Ukrajinu, má ty samé ambice. Ruskojazyčné enklávy mohou sloužit jako pretext, ale ne jediný, aby se říše mohla roztáhnout. A to, co vidíme v přímém přenosu, tedy za prvé, je znovu reaktualizace, tentokrát již po třetí, těch samých tří klíčových stop. Ortodoxie, ano, náboženství, protože hranice, která roztíná Ukrajinu ve dvě, je hranice mezi východním katolicismem a pravoslavím. Autokracie, ano, protože Vladimír Vladimirovič Putin po 23 letech vlády je jednoznačně autokratem. A ano, národnost, protože ruská otázka, otázka ruského jazyka a ochrana ruských menšin je jedním z argumentů, proč se říše, proč se impérium může rozšiřovat. To, co vidíme tedy, je 190 let progresivního rozpínání říše, která ospravedlňuje své konání za prvé pohledem do minulosti. My jsme vždy byli říše, a když ne my, tak Byzant před náma. A zároveň krví svých vojáků. Napoleon a Hitler slouží ruské propagandě jako nástroje, jak ospravedlňovat svoji agresivní politiku. Protože krev ruských vojáků tekla i v Československu, tekla po Baltí, tekla samozřejmě na Ukrajině, tak proto tyto státy jakoby patřily ruskému říši. A co je také důležité si uvědomit, a to je pro nás možná ve střední Evropě skoro nepochopitelné, ale přece, že druhá světová válka je aktuálně jedním z témat ruské kinematografie. Ročně vychází desítky seriálů, filmů, které prezentují heroismus ruského lidu, který bojuje proti Hitlerovi. Zlo, které se kondenzuje v Německu a dobro, kterým se stává Rusko, je obsesivním tématem ruské propagandy a ne pouze té válečné. Je tedy třeba si představit, že pro běžného Rusa je válka moment, na který může být hrdý, a moment, který ospravedlňuje to, co Rusko dělá, protože tak velké utrpení ospravedlní lecos. My tedy stojíme v této situaci. Stojíme v situaci, kdy se díváme tváří v tvář impériu, které se rozpíná a které to dělá, jako všechna impéria, řekl bych, z vnitřní potřeby žrát. Co se ale také děje, je, že úplně nepřesně se impérium pojí s jeho obyvateli. Proč je to nepřesné? Protože my jsme občané a jako občané neseme odpovědnost za to, co se děje v naší zemi. Demokracie nám dává nástroj být zodpovědnými. Pravda, já se teda aktuálně necítím moc reprezentovaný našimi politickými elitami, ale nic to nemění na tom, že jsem občan této země a nesu za to odpovědnost. Ale dá se říct, že poddaný impéria nese odpovědnost svojí říši? Poddaný není občanem. Nakolik se tak propaganda tváří, v Rusku není demokracie a tím pádem ruští občané nejsou občany, ale jedná se o poddané.
A proto poslední část nese tento název. Zanášuji vašu svobodu. Znaště vaši svobodu. Za chvilku se dostaneme k tomu, kdy se tato věta stala ikonickou. Ale to, co bych chtěl teď udělat, je s vámi projít staletí, o kterých jsme se bavili, z úplně jiného pohledu. Tedy z pohledu těch, kteří stojí tváří tvář válce, stojí tváří tvář ruskému imperiálnímu rozpínání a žijí v Rusku a přesto nesouhlasí. Tím prvním je jeden z nejuvěřitelnějších básníků poloviny 19. století. Nikolaj Nekrasov, který píše o konfliktu z poloviny 19. století o krymské válce. Přišla prokletá válka a je až příliš odvážlivá. Tam, kde předtím byla bohatá svatba, ženich se stal vojákem. Car si hraje na blázna, lid trpí. Utrácí ruskou pokladnu, barví Černé moře krví. Potápí lodě na dno, celý národ svisil hlavu. Vesnice mi se ozývá sténání. Prosím vás, na 50. leta 19. století je tohle silný projev pacifismu. Musíme si uvědomit, že 19. století je moment, kdy se vůbec rodí pacifická hnutí. A Nekrasov perem básníka nám ukazuje, jak zbytečné utrpení války. Na první světovou válku potom reaguje hned celá série intelektuálů, jako je třeba tento muž, malíř Aněnkov. Jak ponižující na mě působilo zničení německého velvyslanectví v Petrohradě. Jak směšné mi připadlo, že Sankt Petersburg byl v den vyhlášení války v roce 1914 přejmenován na Petrohrad. Chtěli jsme vidět tvůrčí spojení všech lidí bratrů bez ohledu na rasové rozdíly, barvu platí jazyk historii, která formovala tu či jinou národnost. A to, co Aněnkov popisuje, je tragédie první války. A ještě za mě silnější je reakce Maximiliana Vološina. Odmítám být vojákem jako Evropan, jako umělec, jako básník, jako Evropan nesoucí v sobě vědomí jednoty a neoddělitelnosti křesťanské kultury. Nemohu se účastnit bratrovražedné války. Jako umělec, jehož dílem je vytváření forem, nemohu se podílet na ničení forem, a to včetně té nejdokonalejší, chrámu lidského těla. Jako básník nemám právo pozvednout meč, protože mi bylo dáno slovo a nemohu se účastnit boje, protože je mu povinností rozumět. Za mě to je text, který bere dech, protože popisuje přesně to, jak se třeba cítím teď já. Před něčím tak dokonalým jako lidským tvorem brát do ruky zbraň. To jsou slova Vološina. Ale název této části mé přednášky, a blížím se ke konci, pochází z roku 1968. My všichni máme v živé paměti trauma ze srpna 1968. Někdo ho zažil, ostatní ho známe z vyprávění. To, co ne všichni vědí, je, že 21. srpna nebo 22. srpna 1968 přišla skupina hrdinů na Rudé náměstí s nápisem Za nášu i vašu svobodu, tedy za naší a vaší svobodu. Ať žije svobodné a nezávislé Československo, říkali organizátoři této akce a organizátorky. Za vaši a naší svobodu ztrácíme naše nejlepší přátele. Mimochodem, ti lidi, kteří tam stáli, všichni skončili, nehledě na to, jak měli staré děti, v psychiatrických léčebnách nebo ve vězení. Tedy opravdu tragický osud potkal ty, kteří si troufli vzdorovat Brežněvu v Rusku. A přesto s vědomím toho, co je čeká, nemohli nejít podpořit Čechoslováky. Alexandr Galič píše k této události: Občané vlasti v nebezpečí. Občané vlasti v ohrožení. Naše tanky jsou na cizím území. Kohouti kukrhají, že není koho obvinovat. Ale lži a hříchy budeš se muset zpovídat sám. A i když je opět moje vina, moje válka a smrt je opět moje. Tento spisovatel a disident bere odpovědnost na sebe, bytí sám nenese, ale ukazuje odvahu ruských intelektuálů a sovětských disidentů, kteří se staví proti moci. Dole je fotografie něčeho typického ze srpna 68. roku. A totiž dialog mezi muži na tancích, kteří byli vysláni na operaci, která měla zhatit kontrarevoluci, a Čechoslováky, kterým říkají, ale tady žádná kontrarevoluce není. My tady přece vytváříme lepší socialismus s lidskou tváří. Ty debaty byly silné a já jsem před pár lety měl vlastně možnost číst
zprávy, které vycházely ve francouzském tisku po celý srpen 68. A jedna z nich mě vlastně zůstala v paměti jako strašná. Na tanku se potkávají Čechoslovák a Rus, kteří v létě 67 byli spolu na pionýrském táboře. A teď najednou stojí jako okupant a okupovaný. A probíhá debata. A ti dva kamarádi si mění názory a ten ruský kamarád začíná chápat, že je opravdu okupantem Československu, že se účastní potlačování svobody a zabíjí nevinných lidí. Ale ta debata končí strašně, protože ten ruský mladý okupant bere svoji zbraň a otáčí proti sobě a páchá sebevraždu. Tedy i tak daleko může zajít uvědomění si toho, že se manipulovaný imperiální sílou. V roce 2008 petrohradští intelektuálové takto reagují na invazi Osetie. Jsme hluboce otřeseni tragickými událostmi, ke kterým došlo. Bolest, která vám láme srdce, je i naše bolest. Důsledky této katastrofy jsou pro občany obou našich zemí stejně nepředvídatelné. Navzdory všem umělým bariérám, které nás dělí, stojíme při sobě. Stále vás milujeme, chápeme vaše pocity a sdílíme tento společný smutek. Mimochodem, na Rudém náměstí se nápis za našli vašu svobodu od roku 68 stal ikonou toho, když ruský lid chce protestovat proti imperiálním ambicím sovětské a ruské moci. Chci jenom připomenout, že v roce 2012 tyto čtyři ženy se nebály vstoupnout si do chrámu Krista Spasitele, manifestu ruské imperiální moci a zaspívat tam modlitbu, která za mě má náboj. Bohorodice Divo, vyžeň Putina a Kirila Patriarchu. Dvě z nich skončily v trestenecké kolonii za to, že si troufli vlastně spochybnit toto spojení trůnu a oltáře, které je provázeno násilím a nespravedlností. A já myslím, že je evidentní, že tyto ženy reprezentují ty, kteří nechtí mlčet, ty, kteří navzdory strachu, navzdory perzekucím stojí proti říši, byť se nachází uvnitř říše samotné. Připomínám, že v roce 2012, když se odehrál ten nádherný volební trik a výměna mezi Medvěděvem a Putinem, byly v ulicích Moskvy miliony lidí, kteří stáli proti říši, ale uvnitř totalitního státu jim tato rezistence byla k ničemu. A připomínám i to, co se děje v našich dnech. Nehledě na to, že kdokoliv mluví o ukrajinských událostech jako o válce, kdokoliv si troufne odsoudit ruskou agresi, může být okamžitě uvězněn a uvězněn na 15 let. Nehledě na 15 000 lidí, kteří již byli uvězněni, tak každý den znovu a znovu vidíme, alespoň skrze média, lidi, kteří mají odvahu si stoupnout jako tato novinářka do přímého vysílání, aby ukázali ruské populaci, která mimochodem je manipulovaná brutální propagandou, že válka, která se odehrává, je zlá. Boris Akunin píše, až do samého konce jsem nevěřil, že Putin rozpoutá tuto absurdní válku. A mýlil jsem se. Vždycky jsem věřil, že nakonec zvítězí rozum a mýlil jsem se. Šílenství zvítězilo. To je moment, kterým se nacházíme my tady a teď. Tedy říše jakoby znovu vládla. Říše jakoby chtěla rozepínat své drápy, jak nejdále to jde. A někteří se bojí, že říše ty drápy chce zaseknout třeba i za hranice Ukrajiny do střední Evropy. Já nevím, co nás čeká a netroufám si nic předvídat. Ale když se bavíme o říši, kterou známe Star Wars, tak potom bych připomněl, že v poslední epizodě Star Wars se stává tohle gesto, že jeden z vojáků, anonymních vojáků, si sundává přilbu a já jsem to chtěl zastavit, to nejde, tak už to zastaveno, a ukazuje svou lidskou tvář. Přestává být jedním z neviditelných tisíců agresorů a stává se člověkem. A já myslím, že jediná naděje, kterou v tuhle chvíli máme, je právě ta být lidmi. Ve sdíleném lidství, které jde za hranici impérií. Jediné, co může oslabit ruské impérium, je vědomí, že za hranicí strachu a propagandy se nachází lidé, kteří chtějí mír a svobodu.
A mimochodem, já bych chtěl ukončit moji přednášku připomenutím jedné z událostí, která podle mého se zapsala do dějin Československa nesmazatelnou stopou. V roce 1990 byl první československý prezident Václav Havel v americkém kongresu. Ten jeho proslov je sám o sobě legendou, protože zatímco všichni Američané žádali o peníze, on je žádal hlavně o morální podporu, což tenkrát vyvolalo bouřlivý potlesk mezi Američany, kteří tedy čekali, co po nich bude vlastně ten Havel chtít. Ale jeden moment z jeho proslovu, který bych si dovolil citovat v celku. Často slyším otázku, jak nám Spojené státy mohou dnes pomoci. Má odpověď je paradoxní, jako ostatně celý můj život. Nejvíc nám pomůžete, když pomůžete Sovětskému svazu, na jeho sice nezvratné, ale přesto nesmírně komplikované cestě k demokracii. Je to cesta daleko komplikovanější, než jakou mohou mít jeho bývalí evropští satelité. Nepřísluší mi proto vám radit. Mohu jen říct, že čím dřív, rychleji a pokojněji se Sovětský svaz začne ubírat po cestě skutečné politické plurality, respektu k právům národům, na svébytnost a k fungující, tedy tržní ekonomice, tím lépe bude nejen pro Čechy a Slováky, ale pro celý svět. To jsou Havlova slova z února 1990, tedy pár měsíců potom, co padl komunismus v Československu a skoro rok předtím, nebo víc než rok předtím, než spadl Sovětský svaz. Já to vlastně vnímám hrozně podobně. Já mám pocit, že jestliže chceme, aby impérium spadlo, aby impérium přestalo ovládat, potom si musíme uvědomit, že jediná cesta je ta probudit demokracii v Rusku. Protože věřit v naprosté zničení, vyvraždění nepřítele, je přece strašná věc. A já věřím, že potenciál sesadit diktaturu, která v Rusku dnes vládne, přichází právě zevnitř a je demokracií. Tedy, kdybych měl tu svou přednášku ukončit a už přetahuji o pár minut, tak bych řekl, že 190 let existuje impérium, které se jmenovalo Carská říše, Sovětský svaz a dnes Ruská federace. To impérium má hluboké kořeny a na zdánlivých i reálných kořenech staví diskurs, kterým obhajuje své konání. Činí tak ale jako všechna impéria. Alibi a lži. Ať se jedná o náboženství, o komunismus nebo o národní otázku. Ve skutečnosti jde jenom o to nasytit nenasytitelný chrtán. Impérium je opravdu nepřítelem Evropy. Ale nezapomínejme, že toto impérium je složeno z lidí a že mnoho z těchto lidí v tuto chvíli bojuje proti té stejné říši. A já bych byl strašně rád, kdybychom byli schopni podpořit nejenom Ukrajinci, kteří potřebují naši pomoc tady a teď, ale i právě ruskou demokracii. Děkuji za vaši pozornost. Já nevím, jestli máte nějaké dotázky nebo komentáře, můžeme to zkusit. Zuzana má mikrofon. Já nevidím zatím žádné ruce, ale tohle není úplně tradiční přednáška z dějin umění, po které se bavíme. Já myslím, že když nebude mít žádný komentář, tak se také nic nestane. Tak v tom případě asi to necháme bez debaty. A já vám děkuji, že jste tady byli. Jenom připomínám, že normální středověk jinak s mnohem lepším tématem nás čeká za chvilku. A že samozřejmě jsme moc rádi, že jste tady s námi i v takových situacích. Mějte se moc krásně a doufejme, že bude líp.